Princip nebezpečí fašismu spočívá v jeho autoritářské a totalitní povaze, která může manipulovat a ovládat jednotlivce i společnosti pomocí strachu, propagandy a potlačování disentu. Když je skupina lidí, jako je 10 milionů jedinců v tomto scénáři, již pod vlivem fašismu, znamená to, že jejich myšlenky, přesvědčení a chování byly značně ovlivněny fašistickou ideologií. Abychom překonali psychologický aspekt fašismu ovládajícího tuto skupinu, je důležité zabývat se několika klíčovými strategiemi. 1. Vzdělávání a povědomí Poskytování vzdělání o historii, principech a důsledcích fašismu může jednotlivcům pomoci pochopit nebezpečí a manipulativní taktiky používané fašistickými ideologiemi. Zvyšováním povědomí mohou jednotlivci lépe rozpoznat a odolat vlivu fašismu. 2. Kritické myšlení a nezávislé myšlení. Podpora kritického myšlení a nezávislého myšlení ve skupině jim může pomoci spochybnit a spochybnit fašistické příběhy a propagandu. Pokud naučíte jednotlivce myslet sami za sebe, může jim to dát sílu odolat manipulaci a kontrole. 3. Podpora diverzity a inkluze. Zdůrazňování hodnoty diverzity, tolerance a inkluzivity může čelit rozdělující a diskriminační povaze fašismu. Podporou jednoty a porozumění mezi různými skupinami mohou jednotlivci vzdorovat xenofobii a nenávisti udržované fašistickými ideologiemi. 4. Posílení jednotlivci. Podpora individuálních agentur, autonomie, já výraz může pomoci jednotlivci prosadit své vlastní přesvědčení a odolat vnější kontrole zmocněním jednotlivců na autonomní rozhodnutí a převzetí kontroly nad vlastním životem, poté se mohou vymanit z područí fašismu. 5. Budování odolnosti a podpůrných systémů, vytváření podpory, systémů podpory, komunit, sítí, které poskytují emocionální, psychologickou a sociální podporu, může jednotlivcům pomoci překonat výzvy překonávání fašismu. Pěstováním odolnosti a solidarity mohou jednotlivci budovat sílu a odolnost proti fašistickým ideologiím. Celkově vzato, Překonání psychologického aspektu fašismu a ovládání skupiny 10 milionů lidí vyžaduje mnohostranný přístup, který posiluje jednotlivce, podporuje kritické myšlení a buduje odolnost a solidaritu v komunitách i uvnitř nich. Zaměřením se na tyto klíčové strategie může skupina pracovat na osvobození, uvolnění sevření fašismu a znovu získání své autonomie a svobody.